stala? A Charlie, co se tady děje? Proč vypadáš jako absolutní nula? Opustil mě přítel. Ale prosím tě, nic si z toho nedělej. Hlavně nebrč, vypadáš jak absolutní nula. Běž tu prdel, ale to nemám na tebe náladu. Kurva, už s tebou. Běž do hajzlu. Ale prosím tě. Prosím tě, ty nevypadáš jako nula. Vypadáš hezky, když se usmíváš. Běž do hajzlu. Nevypadám hezky ani jako debil. Prostě jsem hnusný člověk, který si nedokáže udržet ani kluka, ty vole. Já za to nemůžu, že si nedokážu udržet kluka, a že jsem tak škaredá. Ty vole, já už na to fakt nemám. Já chci učit. Ale prosím tě, já ti dám nějaký lifehacky z YouTube, který jsem našel. Kámo, jaký lifehacky z YouTube, to mi nepomůže, kámo. To potřebuješ prostě lásku, to potřebuješ nějaký figle na to, aby jsi udržela kluka. Ach, prosím tě, mluvíš právě tady s mistrem Rizzlerem, chápeš to, já jsem riznul 10 000 holek. No takže, jak já bych to řekla, jsem OP Ohio Rizzler, který má level 69. No a to by samozřejmě pomůžu. Ne, já nechci pomoct, já si najdu sama kluka. Ale možná by se mi nějaká pomoc hodila. I když jako já fakt nevím, ty vole. I když kdybys mi dokázal sehnat nějakýho kluka, tak bych byla ráda, ale kurva, já už fakt na to, kámo, sjebu. Ale zlato uděláme domluvu, protože je domluvu. No hele, já ti najdu kluka a ty pro mě za oplatku něco uděláš. Ale já fakt nevím. Ale to prosím tě, něco málo uděláš, nic tě nezabije, neboj se ho. Počkej, ale co ti myslíš? Já jenom uděláme, že domluvu, to je úplně v pohodě. A co chceš za to? Časem se to dozvíš, prostě mi dej tvoji ruku, takže jo, časem se to dozvíš, neboj se, neboj, tvoji duši nechci. Ale prostě by se mi hodil. Dobře. Ale to je v pohodě, možná by se mi hodil nový film, ale teď se o to nezajímám. No, takže máme domluvu? Dobře, domluváme.